Dalším dílem dnes pokračuje letní zpravodajský seriál České televize Sečteno. Tentokrát je řeč o chatařích a chalupářích. Přeji krásný den z chatové osady Parlament v Hradci Králové. Zatímco během covidu lidé chaty a chalupy ve velkém kupovali, teď je naopak prodávají. V meziročním srovnání ten pokles prodejů je dokonce až o 41%. Zatímco v roce 2020 lidé nakoupili zhruba 1800 chalup, tak v tom letošním roce je to jen zhruba 1000 a počet prodejů nadále klesá. Chatu si pořídila, protože chtěla uniknout z města do přírody. Bydlíme v bytě, že vlastně nemáme žádnou zahrádku, takže nejdřív jsem šla jakoby po zahrádkách. Nakonec se rozhodla pro stavbu ve Strádonicích na Berounsku. I přesto, že někteří lidé v jejím okolí chaty prodávají, ona sama by se jí vzdát nechtěla. V tom covidu vlastně tam nebyla vlastně žádná chata na prodej potom už. A teďko vlastně vím o 3 chatách. To, že lidé více chaty prodávají, potvrzují i realitní kanceláře. Často je to proto, že po zrušení covidových omezení už nemají na jejich údržbu čas. Máme 100 nabídek v naší realitní kanceláři, což odpovídá asi 5% celkové nabídky. Konkrétně tuto chatu nabízí kancelář za 5 400 000 korun. Do ceny promlouvá především lokalita, ale také výše poptávky. Nabízíme ji už 3. měsíc, což je v dnešní době standardní doba prodeje. Opad zájmu o chaty a chalupy potvrzují i další kanceláře. Těch zakázek je zhruba 2,5krát tolik, než bylo před rokem. Situace se liší v jednotlivých krajích. Mimo Prahu a střední Čechy rekreační objekty často prodávají starší lidé. Už nemají sílu na to v podstatě pečovat o nemovitost a případně i nechtějí financovat další nemovitost. A mým prvním hostem je místostarosta Červeného Kostelce Jiří Regner. Dobrý den. Dobrý den, já moc děkuji za pozvání do pořadu Sečteno. Tak jak to vypadá v Červeném Kostelci? Prodávají tam lidé svoje chaty a chalupy? Jde to dost mimo nás, nicméně je to věc tržní, a takže chodíme po městě, po obci, takže vidíme, že nové chalupy rozkvétají a opravdu i ty chatky se prodávají. Takže ten pokles po tom období covidu, kdy ten nárůst byl opravdu extrémní, tak zatím ve vaší lokalitě nepozorujete? Čím to může být? Nepozoruju. Může to být tím, že svým způsobem město Červený Kostelec je lokalitou, kde se dobře žije, takovou přitažlivou. Je to lokalita u vody, kde vždycky je to takové lepší, protože když přijedete s rodinou, s dětmi k vodě, tak máte půl programu hotovýho. Nakolik se setkáváte s tím, že lidé ty původně rekreační objekty využívají k trvalému bydlení? My jako město vždycky z každého trvale žijícího občana máme pochopitelně příjmy do našeho rozpočtu městského skrz jeho odvody daní z příjmu. A pak druhý aspekt je ten, že město nevymírá. Máme pořád dost obyvatel, kteří tam jsou, to znamená, jsou plné hospody, aspoň některé, protože po covidu teďka víme všichni, jak to všude tak nějak dopadlo, ale i obchodníci, kteří mají obchody, tak mají větší tržby. Jsou to lidé, kteří ty chaty nebo chalupy zdědili, nebo jsou to lidé, kteří je tam měli a teď se prostě z nějakého důvodu rozhodli přesunout do menšího města, předpokládám v případě Červeného Kostelce, a začít tam trvale žít? Zajedno vnímám to, že hodně lidí si ty nemovitosti, pokud ještě mají sílu se o ně starat, tak je nějakým způsobem využívají. Pokud už je nevyužívají, tak buď to většinou dají přednost někomu z rodiny, a pokud ne, tak je opravdu prodávají. Je mnoho mladých rodin, který hledá nějaké bydlení v Červeném Kostelci, takže i pokoukávají po takovýchto vlastně usedlostech. Může vůbec jít město nějak tomu naproti, aby se z chataře, z chalupáře stal trvale žijící občan? Je to věc vyloženě tržní, takže město nějakým způsobem nemůže zasahovat, nicméně může vytvářet podmínky. To znamená vycházet vstříc s organizací odpadů, s nějakou bezpečností, pak s nějakou atraktivitou toho prostředí, kdy vlastně, co se týká
obslužnosti, to znamená cesty, aby byly v pořádku, aby nějakým způsobem fungovalo i školství. Byly dostatek míst ve školkách, byly dětské skupiny a takovéhle ty věci přitahují lidi do té lokality. My dnes vysíláme z chatové osady. Ve vašem případě se ale chataři mísí i s těmi trvale žijícími obyvateli, chataři, chalupáři a do toho jsou ale i osady podobné třeba té, ze které my dneska vysíláme. Jaký je to pro samosprávu vlastně rozdíl? Tady vznik vlastně těch osad je vícero. Jeden, co vnímám, tak je ten, že lidé vždycky hledali klid někde u vody, to znamená chatkové oblasti u rybníka Špinka, u rybníka Brodský, tam u nás v Červeném Kostelci. A pak druhá věc je, kdy chtěli zahrádkařit, takže se jim rozdělili nějaké pozemky s tím, že tam vznikala nejdřív nějaká bouda na nářadí. Ono už to není bouda na nářadí, je to prostě pořádná chata, někdy i rodinný domek, kde vlastně i trvale žijí. A pak jsou ty chalupy, které vlastně jsou v té běžné zástavbě. Ty rybníkářské oblasti, vy už jste to nakousl, Špinka. Je tam ještě další prostor pro to postavit si další chatovou oblast, další chatové lokality? Jak se je na tom váš městský plán? Vždycky budeme vítat takový rozvoj a v územním plánování na to myslí, takže jsou už lokality v územním plánu, kdy se počítá se zástavbou novou chatkových oblastí, takže spíš je to rozšíření na ty rekreačce individuální nebo i veřejné. Já vám moc děkuji za rozhovor. Já vám moc děkuji. Naschledanou. Chataření, ale v oblasti v okolí vod, rybníků nebo řek má svá pevná pravidla. Před 2 lety pracovníci Povodí Labe začali bourat a likvidovat desítky přístřešků a improvizovaných chat na březích, Náchodské přehrady, rozkoš. Tehdy totiž vznikaly bez povolení a na černo. Upravené stavební buňky, chatky i zděné objekty pár kroků od vody. Když si jejich původní majitelé místo na břehu přehrady zabírali, o stavební povolení se nikdo nestaral. Ty objekty vznikly někdy v 70. letech a měly tady vlastně rekreace, fabriky nebo výrobní podniky z celé republiky. Dnes patří část objektů autokempu, část je v soukromých rukou. Zmizet ze zátopového pásma musí všechny. S demontáží začal i Kamil Kocman. Své 2 stavební buňky využije jinde jako kancelář. Já se to chystá na to, aby se to mohli řádem zvednout, a mám už nějaký nákladák a to pracuje nějaký 4 dny. Území patří Povodí Labe. Kempu ho teď nově pronajalo na 30 let. Vymínilo si ale, že při zaplavení oblasti nesmí vzniknout žádné škody. Ti majitelé by na nás mohli žádat nějakou náhradu. Jestli by dostali nebo ne, to je otázka. Ty stavby nebyly nikdy povoleny. Smlouva mezi autokempem a Povodím Labe obnáší i srovnání terénu po stavbách. Zátopové pásmo zůstane i dál určené pro rekreaci. Budou tu ale moci stát jen karavany nebo stany. Elektrické připojky v podstatě předpokládáme, že zůstanou zachovány. Nová pravidla vítají místní rybáři, kterým vadil častý zábor břehu ze strany některých majitelů. Mají to ohražení, jako by jim to patřilo. Karavany jo, ale nedělat si tady domovský práva. Jak je to tedy s rekreačními objekty u vodních toků? Co musí lidé splňovat? Jaká pravidla musí dodržet, aby získali stavební povolení? Zeptali jsme se na to ředitele Povodí Labe Mariana Šebesty. Je tam několik podmínek, které musí být splněny. Tou první je, že ten objekt, který někdo připravuje, tu chatu, nesmí být v takzvané aktivní zóně záplavového území. Tam se prostě ze zákona stavět nesmí. To další je, že by měl být v souladu s územním plánem dané obce. No a tím posledním pak už jsou nějaké technické požadavky, protože to může být v záplavovém území, ale potom my požadujeme, aby vlastně ta spodní část, která může být zaplavená, byla postavena tak, aby v případě povodně tomu odolala. To znamená, aby se prostě nemohla rozplavit. To další, co my požadujeme, je, aby od břehu zůstala takzvaná, nebo respektive, aby tam zůstal volný prostor, který je taky ze zákona a je to u drobných vodních toků 6 metrů, u ostatních je to 8, u splavného vodního toku až 10. A to je proto, aby jsme se tam případně dostali, aby jsme mohli posekat a podobně. No a to poslední je, že jak si dbáme na to, aby se nezvyšoval terén, to znamená, aby se nevyvyšovaly ty zahrádky, případně, aby se tam nepostavily ploty, které by zabránily průtoku vody. A to je prakticky všechno. Tou poslední věcí, ale ta je zřejmá i všude jinde, musí být vyřešeno odkanalizování.
Tato pravidla platí i pro rekreační objekty na kolečkách, myslím tím oblíbené maringotky. Právě takovéto typy alternativního chataření jsou stále populárnější. Teď o těchto domech vznikla dokonce i publikace. No a budou naším tématem pro následující minuty. Já už proto vítám ve vysílání Kamilu Zemanovou, která právě na zmapování těchto typů nemovitostí pracovala. Dobrý den. Dobrý den, děkujeme za pozvání. Kolik takových domečků v České republice a na Slovensku se vlastně vyrábí? My vlastně, než jsme se pustili do tvorby publikace, tak jsme si udělali poměrně rozsáhlou rešerši českého a slovenského trhu a zjistili jsme, že výrobců takových tiny houses jsou opravdu stovky nebo určitě přes 100 a těch domečků samotných ještě mnohem víc. Přičemž teda do knihy jsme potom vybrali 35 námi jako nejlepších domečků, takových, kteří prošli. Jak jste je vybírali? Co to znamená, že prošli? Jasně. Vybírali jsme je, protože vybírali jsme je tak, že jsme kladli důraz na to, aby u výroby jednotlivého domečku byl vždy nějaký architekt a aby jeho prostor, ten vnitřní, který je minimální, využil vlastně na maximum a chytře. Co to znamená, využil ho chytře? Jako nějak nejvíc zúročil, řekněme? Nebo? Ano, aby vlastně každá skulina měla nějaký svůj význam. Vysvětlete ten pojem tiny house. Tak tiny house je vlastně hnutí, které vzniklo v Americe a reagovalo na sociální bydlení. Tiny znamená malý a house dům, takže to spojení jakoby malý domeček. A v kontextu jakoby České a Slovenské republiky to je trošku jinak, protože není vlastně úplně pro sociální bydlení a vlastně pro trvalý bydlení, ale spíš ho využíváme rekreačně anebo pro glampingový koncept. Já vám zatím děkuji. My jsme teď živě ve spojení s naším kolegou Vilémem Brandou. Vilém právě u jednoho takového typu malého domečku je. Viléme, přeji krásný den, tak nám ukaž, jak takový dům vypadá. Ano, my u jednoho takového právě teď stojíme. Tohle je modulový dům o rozloze 45 metrů čtverečních. Výroba takového domku trvá asi 3 měsíce. Z montážní haly ho zájemcům přiveze kamion přímo na stavební parcelu a z návěsu ho pak jeřáb umístí na konkrétní místo. Takové stavby se dají usadit na klasickou základovou desku nebo na betonové patky. Ne na všechna místa, na všechny zahrádky se ale domky hodí. Třeba tenhle modul měří na šířku 4 metry, no a s tím musí zákazníci počítat například během převozu, aby se jim domek na zahradu a na příjezdovou cestu vůbec vešel. Výhodou je naopak poměrně jednoduché připojení k inženýrským sítím a přípojkám. Lidé si moduly a další domky kontejnerového typu pořizují jako zahradní chatky k rekreaci. V téhle firmě ale v poslední době převažují zákazníci, kteří si domek pořizují k trvalému bydlení jako levnější alternativu rodinného domku. Jsou to vždy nové objekty, ty tiny house, jako jsme teď viděli v případě toho domku od Viléma Brandy, anebo si lidé i nějak přetvářejí nějaké staré domečky? Ne, vždy jsou nové. Určitě tady vzniká i hromada nových konceptů, jako je třeba využívání starých lodních kontejnerů. I takovej domeček vlastně v naší knize máme. A nebo to můžou být různé útulny, které třeba vznikají na starých vojenských bunkrech v chráněných krajinných oblastech, nebo posedy v korunách stromů a tak víc asi mě teď nenapadá. Jaká je ta výhoda tiny house, anebo naopak nevýhoda? Výhoda tiny house je, že v případě, že je na količkách, tak si ho vlastně můžete zaháknout za auto, pokud je na registračních značkách a odvést kamkoliv po republice, kde se vám zrovna zlíbí. Nevýhoda za mě je, že byť se tváří třeba ekologicky, a my jsme tak i na to ze začátku pohlíželi, že je to levná záležitost, ekologická záležitost, tak to tak úplně není. Za prvý není úplně levná, v podstatě na přepočet na metr čtvereční se to dá přirovnat k cenám bytů v Praze. A za druhý není ani úplně ekologický, protože jednak má velmi náročnou výrobu, jednak není trvanlivý, ale prostě vydrží vám například 10 až 15 let. A za třetí je plný technologií, takže litiové baterie, různý další prostě věci, které potom v té přírodě zůstanou a nedají se jakoby lehce zlikvidovat. A navíc, když s ním přijedete někam do přírody, tak vždycky člověk zanechá po sobě jako nějakou ekologickou stopu. A není to jenom pomačkaná tráva, ale i jako narušujeme nějaký ekosystémy, které třeba v té přírodě jsou. Dá se říct, že ty domy jsou soběstačný? Některé
ty tiny housey soběstačné jsou, říká se tomu takzvaně off-grid, to znamená odpojený od sítě. Znamená to, že mají třeba na střechách solární panely nebo větrné turbíny a pracují se solární větrnou elektřinou, sbírají dešťovou vodu, kterou potom filtrují a dále využívají. Jsou soběstačnější určitě více v létě než v zimě, kdy je potřeba o tom trošku víc přemýšlet. Já vám moc děkuji za rozhovor. Děkuji moc. No a naším dalším tématem budou chataři, chalupáři a turisté. Všichni v jedné obci. To ale až za 2 hodiny na Zpravodajské 24.